Oni furt removujou Duo Q v Master Plus, já se nemůžu dočkat, jak všichni začnou brečet, co abusujou Duo. Já brečím, protože nehraju Duo. Já dneska hrál midlane a pochopil jsem, že midlane je takový lepší ADC, prostě jsi silnější. Je to tak? No, jsi silnější třeba 20 minut a jsi akorát závislý na junglerovi a když enemy jungler bude 10x lepší než tvůj jungler, tak stejně dostaneš naplácáno, jak když hraješ na botu a enemy support je 10x lepší než tvůj support. Jakože stejně je to podmíněný jako tím tvým spoluhráčem, což už si asi taky pochopil. Ale zase to ono, zase odpadáš rychleji, jako, co si budem. Jakože, když hraješ Marksmana, tak ho hraješ, protože tě baví v 35. minutě dávat carry. Chápeš? Ne, protože tě baví dávat carry v prvních 20 minutách. Když chceš dávat carry v prvních 20 minutách, tak hraješ mid. Tím, jak jsou ve hře pláty, od té doby, co přidali pláty, tak ta hra se ještě zrychlila, že jo, v solo queue. A vzhledem k tomu, že teďka chtějí ještě vlastně buffovat jako to, co můžeš získat z plátu na midlane, tak to bude ještě větší sranda, protože vlastně jako roamovat se z midlane už tolik nevyplatí v další sezóně. Jelikož kanony budou zaprvé dávat méně peněz, ale budou silněji a rychleji útočit do věží na midu. To znamená, že budeš za midlanera brát rychleji pláty. A ještě ten kanon asi o něco víc vydrží, co jsem se díval. Takže chtějí fakt udělat to, abys nemohl v podstatě roamovat jako na nějaký dlouhý roam. Můžeš jít ke krabovi nebo něco, ale když soupeř bude pušovat midlane s kanonem, tak získá víc peněz než ty z roamu na botlane. Jako. Zahrajem si Jirelku. Hele, vypadá to, že bychom mohli mít AP top lane. Je to do Oriany, což by mělo být dost v pohodě, teda pokud nedostanu bídu prvních pár levelů. Protože já mám samozřejmě tendence overextendit vždycky za arečko na midu. A já mám presence of mind, díky. Není třeba. What the fuck? Oriana hraje Ignite? Podle mě není trepa legální. To buď znamená, že mě na levelu 3 zabije, protože to poseru a netrefím spely a nechám se chytit. Jako teleport bych ještě jakž tak vzal, ale tady si myslím, že by pro ně nebyla ostuda hrát úplně v klidu exhaust. Za prvé by to bylo super dobrý proti mně a za druhý hraje do Kazixel, tak i heal by byl docela cajk tady. Má armor? Oh fuck, ona má 17 armor a Ignite. Akorát já teď mám Nautila v zádech teda, no, to je nemilé. V začátku můžeme klidně dostávat damage a teďka spíš nechci pouštět CSK. Hello there. Co děláte, troubové, vole? Co tam mělo být za gang? You kidding? A máme ten Ignite, by the way. Tvá, ona se ještě nastavila sloup, už teď já ji zabiju, vole. Můj kill, ne. Já si to zvládnu. Ne! We open. Oh, nice, to bylo rychlý. Jako nevím, jestli je zrovna open na místě, ona fakt šla asi AFK. A ta fakt, když vyhráváte top, vyhráváte bot, jediný co jste na intili je mid. Hraj. Dobrý, už hraje. Akorát teda Dark Seal je velká trolovina. Chápu, že má Corrupting, jo, ale... Jsem posral. To jsem tak naintil! Kurva, jsem se překlik to kvéčko, kdybyste nevěděli. Já jsem věděl, že tady mám všechny tři, ale mě už pingoval můj tým, tak jsem chtěl baitnout. Ale nechtěl jsem dát dvě ty kvéčka! Dobrý, to stačí, kámo, nemusíš ji zabíjet. Jenom jí zruš recall. Build a wall. Deset let vývoje? Já jsem dostal minion blok. Dobrá hra docela. Ještě, že je teprve v alfě je to lolko. Jinak bych byl docela naštvaný. Ještě, že je to malá indie company, která to vyvíjí relativně malou chvíli. Protože tohle, kdyby se v té hře dělo, kdyby byla vyvíjená třeba i pár let nebo tak, to byla hrozná ostuda. A teď si představ, že bys v té videohře třeba někdy chtěl dělat turnaje, tak to bys nemohl v podstatě, že jo? No. Too greedy. Tak to už přeháním malinko. Je vždycky jak frustrující, když víš, že ti tak třeba pětkrát utek kill, protože jsi to zahrál špatně, nebo protože se něco posralo a pak si řekneš, tak teď už to musím dát. Má vyšší level. Nice, na něm je shutdown. A on je pro mě furt hrozně snadný kill, podle mě. Akorát teda ne podvěží. Podvěží je to těžký, ale dá se to zabít i podvěží. Kdybych měl ten botrek, byl mi 100 goldu, tak i teďka můžu vole ranovat, jak se mi zlíbí. Musím
Flash Note, kurva. Jsem měl odskakovat na tu Shockwave. To je pro mě jednodušší zabíjet ten mid. Dobrý, já mám Sever Vojku a koupíme tačku v taneček jako druhej. Tu sami zkusíme prostě nějak zabít. A máme Shadow, ten ona vyblokuje, ale nevyblokuje tady tyhle ty dva zmrdy. Když se na ní přilepíme všichni, jak si myslím, že jsme úplně v pohodě. Akorát teda, jak říkám, trošku jsme to intli z začátku, ale, nebo já jsem to intnul dvakrát za sebou, pak hloupě. Oh shit, here we go again. Jsem asi přehnal! To jsem asi přehnal, máme Ignite. Rožiš! Škoda! Okej, Vatko jde docela run down, ale to by klidně mohlo být. Dobrá práce, pane. Dobrá práce. Kolik nám chybí do taťkova tanečku? Bylo by fajn to mít, jak tady bude drak. A ještě zůstanu teda na midlane, ta Eška je pořád na sideline. Ale tak když nám sem tam hodí nějaký arrow, tak já se nenaštu, že jo? Já draky na suba včas pošlu, ale konference vlády včas začít nemůže. To je bordel na piratí, krásný večer vše. Max Gula, teď díky moc za 14 měsíců. Hele kámo, mně tohle připadá, ale jako úplně nejlepší move, který mohl udělat. Všichni nadávají a smějou se, že Primula všechno ruší a ono to dokonce zašlo tak daleko, že on ruší vlastní tiskovou konferenci, kámo. On zruší vlastní tiskovku. Se to vyloženě užívá, to rušení. On je úplně takový ten hezný dopich. To má radost. To je dobrý tohle. Okay. Jsme mohli fightit dál, škoda, že se ta Leona tak bojí. Chyba, to je 17-17. Dobrý, já beru Black Reaver a pak teprve koupíme Vicent. Začalo, počkej, ta tiskovka fakt dneska jede nakonec? Tvoje, tak to musíme rychle finishnout, oči, já si chci poslechnout tiskovku, vole. Hele, česká vláda mi asi nedá copyright strike za to, když si pustíme jejich tiskovku, že ne? Ale dám, že oni na to moc nevydělávají. I když. Ne. Vláte, prostě jungler je jak pes, kterýho furt musíš hlídat. Jestli náhodou nežere někdy něco, co nemá. Ten kanon je fakt jak kolečko salámu, válící se na midu a ten jungler... Why are you gay? Parádičko! Onem, dělejte, vole! We need to hurry! Primula is about to start! Onem! Pojďte! Onem! Uhuhí! To cením. Okej, parádička. Tak, fantastické. Zas a znova se střetáváme, šéfe. Napi gentleman, pekný večer, krajem napi elové.